To se chci zeptat, Pavle, jako, jak tě to napadlo, si vzít zrovna tohle? Je to pěkný, promiň, je to pěkný. Já jsem jako věděl, že budu terčem vlastně posměchu po našem úspěchu sobotním. Tak jsi chtěl rozředit. Tak jako. Jsem na sebe vzal tohle oblečení, aby jsme se bavili o něčem jiným. Ale já si myslím, že jsem hezky oblečený. Cítím se v tom dobře, je mi příjemně, kromě té otázky. No a věřím, že ten pořad se bude ubírat taky jiným směrem. Ano, Mira, tebe by napadlo třeba přijít v tomhle? Spíš ne. Děkuju. To stačí. Patriku, tenhle ten pořad je populární i mezi hokejisty. Občas sem chodí Kuba Voráček, byl tady David Pastrňák a další, Ondra Pavelec. A ty jsi tady poprvé, což nechápu teda. No to je, jak je to možný? To já nevím, to spíš byla otázka jako na tebe. Jo, aha. No. Já jsem velký fanoušek tohohle pořadu, velký fanoušek fotbalu a bohužel byl kamarád tady s Váďou Šmicrem a řeknu to znova, velmi mě to mrzí, že jsem nedostal pozvání dříve. Ale musel jsi to prostě zasloužit. Musel jsem si to prej zasloužit, příště už mu nebudu nahrávat na tom ledě tolik, která. A každopádně jsem rád, že jsem tady na zahájení nový sezóny. Kdo je větší modeman, David Pastrňák nebo Pavel Horvát? No, před dneškem by to byl určitě David Pastrňák, ale teda... Tak já teda řeknu, proč jsem se takhle oblík, protože když jsem tady byl naposled, ano. Tak mi Petr vynadal, že nemám sako. Tak dneska jsem si vzal i kalhoty. Ty jsem měl taky minulé, ale jiný jako. No. Já myslím, že to je po dědovi třeba, ale jako dobrý, no tak některé věci se vracej. Jestli chceš útočit, tak pojďme. Ale tak jak jste hráli o víkendu? Opíraj se ti knoflíky. Já vím, já jsem tlustej. No promiň. Tak. To je těch 9 týdnů. Promiň. Prima doma ještě zelenou verzi, takže no, ještě... Tu příští návštěvu bych mohl vzít ten zelený ještě taky. No. Měl jsem pozvou za rok. Dobře. Jirko, ty se tady cítíš dobře, ne? Já se cítím dobře do té doby, než jste se začali bavit o těch knoflících, takže já jsem... Ale tobě se nerozumá, já jsem v pohodě. Ty jsi v pohodě. Takže jako dobře, já se cítím dobře. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.